Zdravím tady Trout, vítám vás u 32. dílu kampaně za Technocvoky z klanu Skryr. Aktuálně máme jaký cíl? Máme cíl, že potřebujeme sebrat tady nějaké... Jo. Rozhodné vítězství. Když zlikvidujeme upíry, tak budeme mít vítězství, hele. Tak jo, já jsem sice chtěl udělat vítězství v dlouhé kampani, ale jelikož jsou všichni tak nějak proti nám zaujatí a nechcou dávat konfederace, tak to bude hodně složité. Dostaneme se někde sem a uvidíme, co s tím Rictusem. Teoreticky bych mohl Rictuse zmlátit. Jo, ty to tady budeš teda hlídat. Tady máme level, takže si nahodíme warpový vítr. Jasně, tak super. Tady se dělá další armáda. Tak. To znamená, chceme mi tam? Jo, chceme tam varpáka, proč ne? A i tebe. Tak, budeme mít za 3 tahy, budeme mít komplet armádu, parada. Tak jo, ty. Kam ty se řítíš? Hele, ty jdeš někde tady tímto směrem, což je taky OK. Tak, teď máme tady. Jo, nás tady zase prvití oblehli. Ha! Jenže my si dáme bleskový úder. A tím pádem to s váma vyřešíme, kluci jední šikovní. Tak počkej. Já nechci přijít o bouřnou havěť a tady tohle stoje. Tohle je hodně vtipný, protože tady nikdo nezůstal. Tady je jenom jízda. A to je jediný jako nepříjemný prvek v téhle celé armadě. Jenom ta jízda. My se potřebujeme dostat tady z obležení. Zregenerovat. A budeme v pohodě. Dostaneme tady další armády. Takže zahájit rozmisťování. Kde jsou ti... Prvičtí jezdci tady. Dobře. Tak. Tak. Tak to. Jeden, dva, tři. Tak, zahájíme bitvu. Jdete po mně nebo nejdete po mně? Nebo já tam jako se musím dostat první. Pojďte vypadnout, teda vyběhnout. Aha, počkat, haha, já jsem tady nechal ještě jedny ty, to není dobře. To vůbec není dobře, budem se tvářit. Že to celé je jako úmyslně a že to je navnada. Tak. Tak jo, máš kolo z houby, tak pojď sem. Uvidíme, jestli se někam dostaneme nebo nedostaneme. Hehe.
Tak, zkusíme ho prostě sejmout. Dobře, blbost. Hoši, dostaňte se tam, kam potřebujete. Máme čas. Dáme si ten, dáme si... Musíme ho sesekat. Nice. Musíme ho sesekat. Jakmile sejmem tohle, tak je to taky v klidu. Co ty minumety? Už mají dostřel, jasně. Vyvoláme. Jo. Výborně, sejmuli jsme koně. Jak říkám, to bylo poslední, to nám tady mohlo jakože vadit lehce. Hoď to tam a začni to kydlit. Není vůbec nikdo, kdo by měl šanci proti nám. Oni vezmou, oni se rostou. Jo. Zap to. Můžem tam, nemůžem, dobře. Vypadá dost dobrý. Jo, ty žiješ. Už se to rozpadlo. Takže ztráty 0, to je přesně to, co jsme potřebovali. Ztráty... Jo, jasně, oni tam mají killy na těch vyvolaných jednotkách, ale to je úplně v pohodičce. To mě netrapí ani dost málo. A teď jenom potřebujeme sejmout ještě tu druhou armádu, ideálně, no. Aby nám dali pokoj. Tak, jo, ale já si můžu doplnit stavy, i když... Takže určitě si doplníme stavy, dostali jsme 20 jídla, takže sadu. Tak. Morálka proti upírským hrabatům, to je přesně to, co potřebujeme. Teď tady jsou tíhle. Jo. Ty máš 19. level. OK, nahodíme ti tohle. A nahodíme ti... Chceme tady kvílející výchr vylepšit trošku. Máme... Ještě nemůžem, no. Ještě potřebuji, já potřebuji střelný prach navíc, což mi teďko nedá nikdo. 10, takže chceme... Hodíme si, jo, podořilou věrnost, to se nám hodí. A výcvik, tak, OK. Teď. Co s tímhle dál? Tady jsou tíhle. Hrad bastoň. Já bych ideálně potřeboval v tom bastoni naverbovat armádu. Rozhodné vítězství, přepadení. Tak super. Ty krásu, zase mě to skoro... dobré, já jsem to měl zahrát ručně, koukám. Protože prostě...
proč, že jo? Proč bychom měli takhle dopadnout? Tady jsou další. No já je rozhodně potřebuju vymlátit. Tak. A teď můžu buď tohohle z toho zkusit dorazit. Já se na to vykašlu, já se stáhnu. Stáhnu se až sem. Tady by mi možná přijdeme o tady město, takže to zrušíme stavbu. Tady možná přijdeme o město, ale co nám to umožní? Nám to umožní zregenerovat kompletně armádu a pak už se o to nemusíme v podstatě starat. Protože armáda bude ready. Tady máme střelný prach navíc. Tady si hodíme hledače nepřátel, hodíme si přepadení a tady ty srandičky, protože proč ne? Tak a jdeme dál. Jo, ty se teda dostáváš někde, kam potřebuješ, ty ses tady dostal. Ty nám verbuješ. Tady tohle je ovšem hodně špatný. Tady ta armáda bohužel asi jakože vychcípla, si myslím. Máme atomovku? Nemáme. Víte, co je nejhorší, že já tady jsem toho zmetka zastřelil už 3x nebo 4x. A on stejně furt žije, zmetek jeden. On jako stejně furt žije a stejně já ho nemůžu, nejsem schopný zasekat. Jo. Což je smutný, jakože docela. Chce se střelit, prosím, to tamhle je. Jaká je šance, že ho sestřelím? No moc velká asi ne, kurňa, koukám. Chcípnem. Unleash warpel.
jsme docela pěkně. Takže prosím tě zabít? Dobré. Vy jste prostě mrtví, no. Vy jste prostě mrtví. Já bych tady potřeboval dotáhnout. No v podstatě by to bylo jedno, co? Něco. No. Je to špatný. Blbý je, že tady nemám ani 20 levely, takže vy to nepřežijete prostě. To je jako... A jsme dopochodovali přímo do pastí. Za dva kola budeme moct verbovat tady armádu. OK. Master engineer. Za dva kola. Tak. OK, takže tady v podstatě nikdo už další jet nemůže, že? Vy jste. Defenziva, ty se tady posouváš. Ti nějakou dobu zabere, tady verbujem. Tady máme... Tady jsme úplně v háji. Za tři tahy armáda. Tak, tady je vojsko. Tady je armáda za chvíličku. Co tady to armáda? Jo, tak to bude ready taky za chvilku. Počkej, mi napadlo. Jo, dobrý. Si říkám, proč tam mám vůdce smečky a já jsem zapomněl, že jsem tam dal verbovat hromadu jednotek. Tak, tady víme, že to je v háji, nevadí. Stavím, jižní Silvány je stavím, tady to nedobije. Drakenhov je náš, ústřízka šije, jo, pojď. Tak, tady. Dřino později to ubráníme, tak to další, jasně. Rakeland a pětkové hradby. Pětkové hradby, to bychom mohli jako ubránit, že? Tak, super, tady máme level. Tady máme docela hodně věcí, co můžeme vylepšit, takže, postupně. Tohle. A teď co? No tak chceme možná to ne? A další nějaký barák? Něčeho? Něco? Jo, potřebujeme tady tyhle věci, nepotřebujeme, to už mám totiž někde 100%. Plány v plánech. Jo, takže to už 100% někde mám. Takže nepotřebuju a můžeme, tady hodíme tohle, ono to vydělává nejvíc peněz, i když to má jenom level 3, překvapivě. Tak, kde dál? Tady, jasně. Proč ne? Averland. Jo. Tohle my chceme zbourat. Jižní ostrovy, černoželezný důl. Jo, to je ale, počkej, jasně, to je ale... Jo, já tady můžu nahodit... Už se orientuju, tam jsem, zároveň se nám tam švihla... Jakoby podzemní město.
Tak, to tady s tímto. Tohle. Tohle. Ještě mám nějaké prachy, ještě 16 000 máme, dobře. Plání na kosti. Jo, tady to potřebujeme bránit. A potřebujeme to udělat nějakým tímto způsobem. Pohyblivé písky. Místní verbování. A já si myslím, že toto klidně udělám a obejdem se bez hradeb nějakou dobu. To by nás nemuselo úplně tak jako strašit. Tak, tady s dovolením uděláme veřejný pořádek. Já mám poslední 2000, což mi akorát tak vyjde, abych naházel věci. Jo. Zas mi nevyšlo na podzemní města. Ale to nevadí, to zvládneme. Takže. Diplomacie. Nic, všichni jsou proti mně zaujatí. Vy byste se... oni mají už jenom jedno sídlo, trpezici. Oni tam takže dostali pěkně přes držku. Tak jo, 34, teď kde máme vojska, to bude trošku složitější. Tady máme full, tady jsme v háji. My to můžeme potom říznout takhle nějak jako z boku. Dostat se nahoru a po pobřeží Marienburg znovu obsadit. Ty jo, on mi vyhlásil, dobré no, tak jo. Takže ta armada nemůže jít na sever. A klan Rictus taky nemůžeme mlátit. Dobře. Co? Kde? Odkaď? Jo, on zaútočil. Dobré. Jsem se proti těm upírům nabránil dost, už mě to jako sejří docela. Ale počkej, za chvilku tady má... ty to tady dostali docela přes držku, koukám. Zabít při akci? Vojevůdce... hej zase. Zase se sem dostali, prostě já nemůžu regenerovat. To vůbec. Takže musíme... máme nezraněné, jediné co máme zraněné, tak je jakoby generály nebo tyhle, takže to je v klidu. To se prostě zůstane vzadu. My to rozstřílíme, tady na nás nemá co naběhnout jen tak. Odkud přijdou posily, to je další jako důležitá věc. Kdyby měli přijít nějak blbě z boku, tady odsaď. Je super, že je tady zase jako skvělé strašně spousta stromů. Úplně geniální, jo, úplně geniální, kolik tady těch stromů je. Kde mám zbytek? Nemůžete prostě přijdete jako posily bez tak, že?
si můžeš dát. No, tak ne, tak zase tak všichni jako nějak jako zdrhli. Co je, to nevadí. Tak, šlechtic down. Tak to tady nahodíme v klidu a bacha. Dobré. Ukončíme bitvu, nikdo nám neumřel, paradička. Jo, proto živí, když byli jenom dva, byli krvaví rytíři. Ale se střelili jsme, takže smůla. To vám jako kluci moc nepomůže? No a co my budeme dělat dál, hej? Co my budeme dělat dál? Já potřebuju... Tenhle žije jenom proto... Tak, mrkej na to, oni tady jako tady nikdo z nich nežije. Všichni jsou pěkně v háji. Tak. Zas mi umře. Přepadení. No, tak to zase jako ne, no. Takže to tady přepadnem, rozsekáme. Jo, protože tady je takové strašné spousta lesů. Tak. Jak my to uděláme? Kde oni mají konec? Tady, oni se musí dostat sem. Aby zdrhli. O, tak to je masakr. Tak to jsou úplně v tom. Protože pěchota je daleko.
A jediné, co já potřebuju, tak rozmístit střelce. Jo, já potřebuji rozmístit střelce, což je v klidu, tak to. Já bych vás potřeboval možná trošku jenom sprcnout, kluci. Ať můžeme zapnout ty buffy. Snadno, že jo? Tak. Tak. Takže vy tudy a vy tady. Tak, ty jsi zde, ty jsi šosnož hnedka lektvar. Tady se zapne buff, tady se zapnou buffy, kdo mi tady zůstal. Jo, ty jdeš dozadu, aby nám nechcípneš a vy jdete sem. Tak, zahájíme bitvu, nahodíme to semhle. Tak. Tak, sosni si lektvar. Ahoj buffy. Ne, kluci, hlavně neumírejte. Dobré. Se nezdrhne vůbec nikdo. Dobrý. Super, a tady jsou poslední hrobní stráž a ta už se rozpadne taky. Tak, nikdo mi neumřel. Tenhle možná, jako ten těsně, tady to bylo... tady to zase bylo úplně o držku. Tady to zase bylo hodně o držku. Oni jak ti upíři nemůžou zdrhnout, tak ani nemůžete obrátit na útěk. Takže se prostě na vás budou valit stále, no. Ale dobrý, tohle armádu jsme vysekali úplně. A dějte se, kolik je tady mrtvol, to znamená já veškerou pěchotu dolečím. Tak, super, teď. Dorazíme vás, nebo nedorazíme? Dorazíme. Jo, a tady už nemusíme se bát, že mi něco umře. Sice těsně, ale neumře. No a je tady jako strašná spousta armád, takže já kdybych vzal... Arwin!
Oni se sem dokážou dostat, že? Ne, nedokážou, nemůžou. Pojď do města. To už ti moc nepomůže, nebo takhle, ale to nevadí. Sežehnutí, úhyb a tady smrt rozerváním, to tam chci, nejlepší spel. Tak, pohyblivost určitě a zase tady výchřice, ty se potřebuješ zpamatovat. Nahoď si tahle z ty věci a mečem uštítem. Jo? V podstatě armáda je v klidu, jenom hrdinové dostali přes lišku. Takže, ikit. Ikit už je skoro tady. Za chvilku bude moc napadnout Pestilence. S kým je Pestilence? Sakra. On je v kamoš tady s tisíce tlamama a s těma taky. To jsem jako úplně nechtěl. Legie. Proč ne? Tak uvidíme. Ale já bych fakt jako nejradši... Hele. Vojenské spojenectví s Morsem. Za 400 mám. Tak. Vojenské spojenectví s Morsem. A to mi dost pomůže, protože... Já si myslím, že tady v tomhle... Vojenské spojenectví se počítá. Jo no, tohle je jasný, tohle ne, Hrbatá hora. To má Rictus, pekelná, kdo má pekelnou jámu? Budu muset až někoho poslat a zjistit. Rictus a Pestilence. Galbaras, tady toto taky já musím zabrat? Do prkna. To bych se dostal do války s celým tady poloostrovem v podstatě. Není dobře, to není dobře. Jako já bych mohl vzít tyhle dvě armády. Jednu nacpat sem. Jenomže já se odsaď hnu a na mě zautočí elfy. Já to vidím úplně, já to úplně vidím před sebou. Tak prostě bude. Hele. Hele. OK. Tady víme, že tady se nedokážem dostat. Pravděpodobně, když se tam nedokážu dostat já, tak se tam nedokáže dostat ani on. Tím pádem, já ti můžu sejmout tohle. Tak, máme atomovku? Ne, ještě dva tahy. Dobře. Takže 29. Co to pro nás znamená? 29. To pro nás znamená začít si vylepšovat bojové staty. Přece jenom... Ty se dost motáš vepředu. Tak, tady teoreticky by to neměli být schopni dobít. Teoreticky. No já se dostanu, nedostanu, aha, dobře. Tady jsme takhle jako blbě teďko zaseknutí. OK, OK, jo, vyhláška, chceme jídlo, 100%. Tak. No a teď jako fakt, co s tím mám dělat? Mám vyrazit prostě dopředu? Když oni takhle mají brutální spojenectví, mám vyrazit dopředu a zkusit je jako rozseknout. Protože ti mi konfederací jakože nedají. Nebo co s tím mám udělat?
Jo, takže... Dobré, tady nechcípnem aspoň. Budem muset předělat armády. Tady bych mohl teoreticky naverbovat vojsko někde. No. Jsem tady někde, že budu verbovat vojenskou provincii. Nevíte, kde to bylo? Sakra. Někde bylo, že bude vojenská provincie tady v Lustrii, ale kde to bylo? To těžko říct. Tak. Jo, ty seš tady teda tím pádem. A ty se potřebuješ dostat sem a zlikvidovat tuhle stranu. Wow, zuby mořského draka, tyjo, to je drsné. Tak, nebudeme potřebovat ty věci. Tady to tím pádem zbourám, to už tady nechci. No, ty vyrazíš zpátky na sever. Ty vyrazíš zpátky na sever. Mám já zraněné nějaké agenty? Jo. A to podle mě tady, ne? Kde to chciplo? Náčelník. Proč jdeš tady? Chcem tady dát náčelníka. Jo, tady chcem dát náčelníka. Aha. OK. Jasně. Tohle, takže jsi tu. Takže teď je to jasný, ty prostě nemůžeš jít zpátky. Že tady se přifrčel zase tenhle zmetek. Ale my tady budeme mít za chvilku druhou armádu, o tři tahy. Takže jdeme řešit tady tyhle ty problémy. To se mi nestihne postavit, tak to ani stavět nebudu. Ušetříme nějaký prachy. Tak, dobré. Jo, ty jsi za tři tahy. Tupluješ. Ty verbuješ, za dva tahy seš ready. Dobře, za dva tahy seš ready. Tak jo, tak tady. Jasně, ty seš ve městě. Tak, a co teď jako s tímhle? Vypadá to, že tohle jde zabrat tato armada. Takže já tě tady nepotřebuju teoreticky. Mohl bych vzít a dostat se nějak zde. To by mohlo fungovat, si myslím. Tak, tady je další. Jo, no ty jsi. Warlock, master of scrap. Jen tě furt oblíhaj, to je na prd. To je naprt, no. Tady totiž není vůbec... zmetek jeden. No nic, tak jako co už, ale aspoň ta armada se drží. Aspoň ta armada se drží. Tady mají ty armády docela jako nasekaný. Ale jsou ty základní většinou, takže pohoda. Super, takže ty seš ready, ty... Ty seš skoro mrtvý, všechno ostatní je cool. Máme 50 tisíc. 50 tisíc, Ardenský les. Hrad Artois. Vysourax, no to je, tady to je bohužel smula.
Tady to nejspíš přežijem. Takže to tady nabufujeme všecko. Tak. Sice nás to stojí hrozně moc, ale aspoň bude klid. Morbox. Tady to taky musíme dát trošku zpětně. Lustrýská šíje, to je. No jestli to tady bude řezat, tak to bude teď zajímavý. Pahuax. Pahuax. Pirátsk. Ano. Já, takže Sartóza. Sartóza bude za chvilku taky na maximálním levelu. Plíživá džungle. Pobřeží Arábie. Jo. Pobřeží pevnické šíje. Tady to je smutné, protože tady prostě nejsou jednotky. Puklázem. Puklázem. No a jsme bez peněz zase. Jo, tady to bude muset nějak jako vylikvidovat. Ideálně, kdybych vzal a dokázal se... Je, tady jsou ještě... tady jsou ještě elfouni. Kdybych já se dokázal tady přeplavit, že jo? Já nemůžu, protože já musím mít čistit tohle celé. Tady to je bohužel, neprůchozí. Ale... Já tady mám dva vojska dole. Jestli my si s tím trošku jestli mě trošku jako posekáme, by to mohlo fungovat, jo, teoreticky. What? Yes. Hele. To be honest, I'd rather be raiding. Understood. Veďte, kluci, dáme si obchodní dohodu, proč ne? Stínová legie nic. Tady můžeme s Nurglem udělat mír. Ale ne. Neuděláme. Možná teoreticky ho rozsekají dřív upíří. Já si ale myslím, že jsme jim zničili tolik vojsk. Že by nám mohli dát pokoj tady s tímhle. Jestli ty sebereš tyhle upíry, tak jedni budou minus. My pak vyřešíme tady ten spodek a můžeme druhou armádu poslat tímhle směrem. A nebo se na to vykašlat. A poslat ji zde. Problém je, že zabrat tady třeba tohle bude strašlivý oprus. Oni tam jsou zakempení snad ve dvou nebo ve třech elitních armádách. A jako, co to zase jasně, v klidu. Lídu. Myslíš, že ti to pomůže? No, nepomůže. Nevím, něco málo pochcípalo. No, jasně. Už to konečně zabral. My se přišli o armádu. Ale jsou tu posily, takže jdeme po nich. Neštví mě. Já jsem tu Bretony ovládal. To založeno. Tak, teď si můžeme na tomovku. Ne, můžeme, ještě jeden tak, dobře. Tak, jo. Jo, já to zase potřebuju postupně. Tak. On to vzal a doverboval si armádu.
Teď ho tady zase budeme nahánět půl roku. Ale nevadí, nevadí, nevadí. No já zjistím, kdo se vrhne na nás, že jo. Tak, super. A už je tu další armada. Už je tu normálně další upírské vojsko. Jako fakt, další. Ach jo. Dobře no, tak jo. Nemluvím, my si s tím poradíme. Tak, teď máme vojsko tady, takže jdeme zabrat zpátky toto. Těsné vítězství, jo? Tak. Opravit, postavit. Výborně. Lezli, léčí se to docela dobře. Hodíme si střel mistra, máme bonusy. Střelný prach navíc máme, takže hodíme tady sežehnutí. Ty si hodíš medžemu štítem, zápal, může být. Tak, tady. Jo. Další pán. Ty jsi za dva tahy ready, jo. Je to tam. Ty jsi jel, skvěle, akorát máš level ještě. Což je fajn, ale tady jasně, teď tady. Příští kolo. Máme další armádu. Tak, tady. Jo, a teď je otázka, co tady jako chceme dělat, že? Protože buď půjdeme po Mousilonu, anebo zkusíme tady napadnout tuhle armádu a zabránit jim tak trošku, aby se jako dostávali na jich, když už mají ten sever. Zase tenhle skoro vychcípal. Výborně. Doleč se. Tady jako permanentně chcípáš, chlapče. Teď nevím, jestli to je dobrý systém nebo ne. To se uvidí. Tak, dobré, teď. Jo. Se nahoď sem. Tak, ten se dokopal tady. Tady jsme, tady ho nepotřebuju. Tak, dokopem se ven. OK, jo. Takže tohle máme taky. Další. Močály, hradby. Bastoň. Hrad Bastoň, no bohužel, ten je takový docela... Oni se určitě dal... Ne, ten se tady dostane. Dobré, takže Bastoň nemusíme nechat na pokoji. Fů, paravon, vychcipnu. Ale okej. Okay. Džungle, hradby, mám, může být maximum všeho. Jižní Esta, určitě, potřebujeme. Jídlo, jídlo, prachy, zlato, hradby. Jižní sil, jo ještě tady můžeme, aha ještě tady můžeme. Šíje. Hradby, obchod,
Džungle. Hradby. Pevninská šíje. Tak, veřejný pořádek. Průsmík zubaté sekery. Zkusíme ho obsadit. Kdyby se tady nemuseli jen tak dostat. Uklázem. Takže zase tady samozřejmě... Co nás stojí hromadu peněz. Tak, diplomatické řešení, rychlá dohoda. Dohoda na otočení. Může být. Tady ní, Hašut, s tím bychom se mohli jako zkusit dohodnout, by bylo hodně dobré. Bohužel, tihle nechcou, tihle chcou, ale máme poslední dva města a je to k ničemu. Také ty zhuby a ještě jeden tah. Dobře. Dobře, takže tady budeš moct vyrazit. Tady to je takové jako smutné, bohužel. Tyjo. Dobré, ale morsaci aspoň možná něco budou dělat. Mají tři armády morsaci. Sice dvě otrocké, ale jestli to nevyrazíte, jestli jako nerozbijete, tak... Chlapi s váma to bude těžký. No. Já si myslím, že OK. Každopádně díky, jestli jste se dodívali až sem a příště zase. Čau.